poselství Vánoc. Jedním z největších darů, když můžeme přinést světu, každému muži, ženě či dítěti, které potkáme v této vánoční době, je prokazovat laskavost a konat nezištně krásné skutky. Při hledání těchto projevů lidskosti zjišťujeme, že se nám z našeho života poněkud vytrácejí. A tak se ptáme, co se stalo s laskavostí? Proč lidé nelitují síly, aby jiným trable způsobili? Proč schválně druhým štěstí hatí, ač vědí, že se jim zlo dvakrát vrátí? Proč tak rádi zraněme i ty, které milujeme? Proč člověk milá slova sotva svede? Vždyť jedna rána k druhé vede. Proč se nechováme, jak nám velí jeden slogan s námi? Veďme si tak, jak bychom chtěli, aby se jednalo s námi. Proč chyby druhých nám tak vadí? Jeden sotva uvěří. Odpuštění a láska vystraní, vše špatné se dveří. Darujte o Vánocích dar, který má trvalou hodnotu a který vás nadlouho přežije. Prokazujte laskavost a konejte nezištně krásné skutky. Jen do toho, buďte laskaví o 106. Takové šoky svět moc potřebuje. Zkuste to!